Dámy a pánové, milí přátelé, přeji vám krásný, dobrý večer. Rádi bychom vám dnes večer představili šanzonovou a písňovou éru dvou úžasných českých královen, zpěvaček Marty Kubišové, to bude první část, a Evy Olmerové. Který přijde skromně a tiše prohlásí. Vy byste porád seděla a nevydala hlas, a to se přece nedělá. A já vás varuju, tak abyste to věděla, tak já vám vyznám lásku. Abyste to věděla, tak já vás miluji. Jak vidím, pane, vůbec nic, když koukám na tu ztrátu, najednou slyším vlastní smích a tak vám píšu v rozpacích. Nechci dál, asi spál, ach co já vím, půjdu s ním, já neumím hrát, snad občas jen, a kdo mě má rád, s kým půjdu ven, je, kdo to asi je, vy, tak vás mám ráda, vás a potom tuhle lež. Jen pojďte sem, pane, sem ke mně ke stolu, když pršet nepřestane, budem tu spolu, dejte si říct, pane, já nechci tulice, nic se vám nestane, i když jsem solice. Táta měl rád Lidobárovou, bílou a křehčí než křída. Máma zas nosila tašky s nákupem, i máma byla lída. Každej tu černou káru svou si táhne sám. Kdo může znát tu píseň, co já v sobě mám, můžeš si půjčit klobouk. Za mostem v úzké ulici je krámek z dálky vonící, meduňkou, testem z kožicí, ale hlavně, ach jo, léta snad z úcty k tradici, kupuju celou krabici a přes ní i papír balící, cítím, že řekne, Ach jo, ty jsi má levandulová. Děkujeme vám za příjemnou atmosféru, za báječnou atmosféru a doufám, že jste si to s námi užili. Děkujeme.